Všechno vím. Potřebuju tohle. A tím se musí začít. Šel se tmá, jo. Pavouci se radujou venku. Ta. Což mi připomíná, že tohleto bych si mohl začít pěstovat. Co když si to pěstoval tady vevnitř? To roste na tomhle. Musí to mít vodu. Nemusí. Když to roste v pekle, to nemusí mít vodu. Když to je takhle. Taký blbý, ale zkusit to můžu. To je hodně blbý. To ne. A nějak to vyzkoušet musím. Zabil. Co mi tady vojíždíš dveře? Dej tu hnátu pryč. No nic. Tak. Tohle zasadím. Uvidím, co se stane. Tohle uklidím. Tak. Teď se podívám, co tady vzniklo. Nepříjemný lektvar. To už je lepší. Snad. Zlato mám tady, dej sem zlato, melouny ještě mám, dělám z toho nugety. Blízkavý meloun, sem prdnu, oh, něco to dělá, teďka z toho budu mít léčící lektvar. Ještě jsem se mohl podívat, jak se dělá ten účinnější. Vím, že když se tam dá, jak se říká redstoneu, léčivý lektvar. Když tam dám rudit, to nebude léčivý. Počkej, já se podívám. Puste mi myš. Tak. Tady tohle jsem vyrobil. Glowstone, když tam dám. Pak to vylepším, jo. Glowstone, ten mám tady. Ale. Kdyby mi to tady napsal aspoň. Teď to udělal léčivý lektvar 2. Jo. No, to mi stačí. Takže tímhle bych se když tak léčil. To fermentovaný voko dělat nepotřebuju. Potřeboval bych k tomu ještě houbu. To dám sem, k tomu. Tohle jsem měl dát. Tak. Ať je to pohromadě. No. Tady to už dojelo. Tak to můžu šoupnout sem. Něco bych mohl vypalovat. Mám tady něco? Už ne. Už nemám nic na vypalování. Hoříte? Ne, chodíte. No. Meloun si nechám sebou.
že já bych si šel nadělat levely. To si radši schovám. No. Tak asi se vyspím nejdřív. Poblíž jsou obludy. To je dobrý teda. Já je vymlátím. Budete tak dlouho rozčilovat, až vás opravdu zabiju. No pojď. Kostlivec radši zdrhnul. Jo. Tak kde jste? Co to tamhle zomba tam stojí a kouká? No, dva, tři endermeni, jasně. Teďka, když je nepotřebuji. Sakra, tady je vás nějak hodně. Chci tady zabít endermeny, když už jsou tady. Sakra. Se nějak rozjeli. Máme ty creepři. Emigrujou. Dobrý, emigrujte, tebe zabiju. Vrať se a bojuj. Kam šel? Takových děr. No, já se najím. Perlu mi dá, co ty? Mi nedáš nic, jenom zkušenosti. Taky beru. A co ten třetí? Vzal roha. Parchant jeden. Ne, ty už nechoď. Už vás bylo dost. Hihi. Já, kolik jich tam je. Tady budu opravovat do nekonečna. No, to udělám z kamenů. Ještě ty. Hele, co to má být tohleto? Pojď sem. Jemíš dolů nebo co? Nejsi Jouda. On se schovává ke creeperům. Ty schoř, prosím tě. Ne, tady mám záhonek. Tebe chci zabít. No. Tak si tady aspoň uložím další perlu. Tři endermeny. No, je to možný. Tohle si uložím. Tohle si neuložím. No, uložím, no. Šípy si uložím. Oči, písek. Písek si neuložím. Potřebuji hlínu. Musí hlínu. Oči. Tady mám ještě. A tentokrát do toho dám pochodeň. A tady toho ještě je. Tak. By to bylo bezpečný. Aby mi tady nic nechrochtalo pod zemí. Akorát, že ono mi to nevystačí, to je mi jasný. Nebo že by jo. A tři díry. Nevím.
Bude to, doufám, skrz tu zeď svítit nahoru. Zvířata, vraťte se. Zajímavý způsob stavění, au. Aspoň vyzkouším tohle. Oho, funguje to. Já ty creepery zabiju. Já potřebuju normálně kočku. Ale uhlí. Už si mám uhlí, když už mi ho tady našel, no. Teď za chvíli budu mít všechno podkopaný. Všechno, OK. No, tady už jsem to taky určitě zadělával. Všechno. Potřeba nějak pořádně skrčit, no nic. Seberu, seberu, zazdím. Ne, to nevíde. To není dobrý. No, vyšlo mi to přesně. Já jsem, myslel, že mi to přesně o jednu nevíde. Tak, konečně. Co tady? Jak to, že jsou tam? V pohodě si tady vykračujou. Je, creeper. Hele, a on má enchantovaný luk. Já ho chci zabít. Jak to, že žiješ, ty parchante? Pojď sem, já ti to žití upravím. Chrání tě creeper, viď? Normálně budu muset nosit luk, protože tohle se nedá. Ty chleby jsou na prd. No, jsem to nesnět. Ne, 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 ne. Taky, jo, načatý. Ale ten má taky enchantovaný. Oni mají oba enchantovaný a nejdou na světlo, parchanti. Že by byli tak chytrý. Nic. Samozřejmě taky nic. Mi dej tu zkušenost, no. No už mám zase hlad. Tady blbnu a přitom jsem chtěl někam jít. No ale vyzkoušel jsem aspoň. Ne, já jsem to rozbil. Jaký tvrdý maloun. Nic jsem to rozbil, nemám semínka z toho. Nespadli někam. Sakra, tady je hned hloubka. No, to je dobrý teda. Zase abych rozebíral meloun. Tohle to může vyrůst tam, tamhle to vyrůst tam a tamhle to nevyroste nikam. Tohle to může vyrůst sem, nevím jestli to roste do hlíny, teda do písku. Potřebuji hlínu. No jasně. Na sucho by to mělo vyrůst, takže uvidíme. Tenhle sem, tenhle sem, tam, ten tam. Tenhle sem, tam, ten tam, tam, tam. A všichni můžou kam, někam růst. No, proč tady sebou mám tohle? To jsem omylem sebral. Tohle jsem taky omylem sebral. Tohle nechci. No, jednu hlínu mám. Dobrý, takže...
Já potřebuji nabrat levely. Ty naberu, vím kde. Kde je slunce? Ty naberu ve Strongholdu. Na myších. A jedu. Enchantuju si knížku. Kde jsou tady různé enchanty, který nutně potřebuju. To znamená to štěstí. Looting už ani nepotřebuju. I když by se hodil, ale hlavně to, abych kopal víc diamantů nebo různých věcí. Tamhle to bude. Doufám, že to s těma myšma půjde rychle. Teď se mi to rozbije. Bum, ale tam mám náhradní loď. Už bych ji neviděl. No, vlastně druhá, ta ještě tam dojede a rozbije se. Nerozbila. Taky mohl postavit nějakou lepší cestu. Než to tady takhle obcházet složitě. No, hlavně lepší cestu dolů. Sakra. To bych teda měl. Že bych to udělal s tou vodou zase. To bude asi nejrychlejší, že to tam zatopím. No, prčic. Já se tam svezu. Ne. Teďka ne, to já bych to tam všechno vytopil. To by nebylo dobrý. Já musím sjet takhle. No dobře, no. Musím potom vylézt nahoru. Kam, kdybych se skopal až tamhle dolů. Až sem. Mě nemusel být špatný. Bych tady nemusel takhle chodit jak Jouda dokola. Kdybych to bylo, kdybych to vzal. Tudy no, tak já to vemu tudy. Doufám, že tam nebude nějaká láva. Bojím se. To by šlo. Tady by ta voda skončila. Abych tudy vylez a jdu. Takže tady to mám připravený, dobrý. No takže já jdu. Moment. Tady byly ty myši, to vím. Má, pomoc. Musím až sem, sakra. Možná bych se měl vykopat někudy. Kolik mi dáš zkušeností? Bych tudy přijel, takhle až sem. To by bylo daleko lepší. To bych mohl udělat. To proč je to osvětlený, když se tady objevují? Asi málo. Tady trošku teda pozhasnu, ale rozhodně bych nechtěl skočit do toho portálu.
Ta ryby. Čekám na vás. Jsem tady měl pořádnou tmu. Tohle to, to jim snad nevadí, ne? To mě překáží. Tak. No, takže já jsem to trochu zhasnul a oni nechodí vůbec, no, to je dobrý. Já to zasnu úplně. Tady svítí ten portál, nebo co? Já jsem čekal, že budou horší teda. No, objevujte se. Takhle tu 30 neudělám. Příšery od někud, to radši zazdím. 14. Oh, to asi nebyl nejlepší nápad. Zkušenosti dávají dost, no zatím. Možná to je třeba jako skeleton. Rozhodně bych tady mohl udělat tu svoji cestu. Znamená takhle. A ještě... Teď neotravujte, když nechci. Mě ani moc nezabíjí. Tak, takhle by to bylo. Teď odsaď nevlezu. Dobře, takže jinak. Ne! Tak. Nebuďte mi to. Ty umři, ty taky. No. Takže kde to jsem, souřadnice? 768, 769. 769 124 769 124 769 124 769 124 769 124 769 124. To stejně zapomenu nebo spletu. 769 124. Sedm šest devět sto dvacet čtyři. Sedm šest devět sto dvacet čtyři. Takže 769. Sakra. 124. 769 124 76 9 124. 769 je tady. Sedm šest devět sto dvacet čtyři. Sto dvacet
24. Takže tady bych měl teoreticky kopat. Jestli se prokopu někam do lávy. Abych stejně měl kopat dvojitou cestu, jednou tu vyleju, abych mohl jet nahoru. Tak bude aspoň bezpečnější. Stejně divný, když mu to na portál ukazovalo tam tudy. Měl být tam a ne jinde, ne? Jsem se měl podívat i na hloubku. No něco jsem našel. A tady bude myšák. Se dokopu, no. Kde jsem to bral? Takhle, no, samozřejmě, blbě. No, tak ono je to jedno. No, je to tady správně. Dostanu nahoru. Je ta druhá. Tak. Takže když tudy skočím, sakra, to je výška, tady bude voda. Abych udělal výlez tudy, hele, tady bude ryba. Teda myš, oni se jmenou rybenky teda. Nechte mě! Jo, takhle byste se tady mohli jevit, to by se mi líbilo. Level 19. No, tak se mi to líbí. Ještě někdo? Slyším tě, pojď sem. Nejdřív se najím teda. Chleby vyrábět nebudu, to je naprd. Co to tady máte za schovku? Další. Tak. Sem dopadnu. Vyskočím, vylezu. Dobrý. Takže tohle to tady zazdím. No, tak. Já to budu muset zazdít, jak se tady zabiju. Tady budu padat. No, udělám z toho jediný vchod, tohleto. Nemusím rozkopat.
podívám takhle okolo. Abych se tam mohl dostat i normálně, kdyby náhodou. No, tak pojďte, tak. Já jsem myslel, že spadnete dolů. Ale tím líp, aspoň se tady vyrojí další. Level 21. Tak. Já bych mohl ale už rozsvítit. Tady rozkuchali ty zdi. Nechci žádný zombíky, aby mi sem lezli. No, že už tam chrochtají. To tady celý rozvoraj. Ježišmarja, ještě mě hoď do portálu, ne? Bezpečnostních důvodů taky zazdít. Ale budu muset takhle zazdít, abych hezky plynule padal až dolů. Tak, jenže teďka se tady odseď. Nedostanu jen tak. Se odsaď budu muset dostat prostě nějak jinak. Tak. Sem vlítnu. Sem spadnu. Ale nemusíte mi to tady vyžírat. Tak jedním směrem půjde voda. Tímhle třeba, nebo tímhle, to je jedno. Tímhle asi. Že tam, kde jsou loučem, no nic. A tímhle já vylezu, tam tudy vyjedu nahoru. To jo. Ale ještě musím tady si vykopat cestu, abych teďka, když půjdu pěšky nahoru, to je kudy. Vykopu cestu, to je tady o dvě. Kde? Já jsem ji viděl. Tady byla ještě jedna. Takže tudy. Mám takový dojem. Ryby. A myši. Teď nakonec ten level 30. udělám, když... Co, trochu neumyslně. Radši tady nechám zasnout to, aby se rodili dál. Rozkopal jsem to, ne. Dobrý, takže... Takhle. A jsem tady. Takhle si vemu. Takhle to naznačím. Což znamená, že půjdu tudy. Tamhle vůbec nemusím skákat. Takže to taky zazdím. Tak a slezu tudy. Tak, tak, tak a jsem tady. To v pohodě. Jenom jedna, jo. Dvacet čtyři. Ještě šest levelů. Jsem se ani nevšiml, kolik to teďka přidává. Tady to zahnu z takový křivej, opravovat to nebudu, radši to zničím. No, můj krumpáč už toho taky moc nevydrží, ale respekt, teda myslím, meč. No, krumpáč taky, no.
Člověk se tady nemůže ani pokochat. Ocem, vidím tě. Ježatá myš. Já jsem myslel, že jsou vygenerovaný v těch kostkách. Náhodně. Oni se tam náhodně generujou asi, když... Zrovna se jim to hodí. Když budu takhle kopat, no, tak tam prostě není. A když tady nějakou zabiju, tak se tam může klidně objevit. To šlo jídlo, konečně přijde na řadu pořádný jídlo. Tam dám asi zpátky tady ty jejich slavný bloky, protože se mi zdá, že z těch mých se asi objevovat nebudou. Tak se tady neraduj. Ježišmarja. No, takhle by to mělo být furt. Chytal, už mi došli. Tak kde seš? Víte někde slintala? No. Ještě mám jenom jeden kýbl vody, no, když se tam rozleje, jak to bude v pohodě. Ještě tady mám jiný bloky, tyhle. Kamenné cihly, ty bych si ale mohl nechat. Z toho bych mohl udělat barák. Jo, oni vlízají do toho. Ale kam? Musel rozkopat tady všechno, to se mi zase dvakrát nechce, to mám hodně dost šutrů. Ako, kolik těch šutrů bych mohl potřebovat na ten barák, ho předělat z těch, co tam mám, na tyhle nový. Ještě 3 levely. To už dám. Vylez. Už chtěla zalít do toho, do šutru. To teda ne. Třeba tady bude nějaká schovaná, ale tady v prostředku asi těžko. To jsou vždycky ty se zbuděj. Když je tam vraždím. No tak dělejte. V prostředku nebudou, no. No, tak dělejte. 27, 28, 29, 30, hotovo. Ne, tam nejdu. A sakra. Tohle to musím opravit. Štěrkem zrovna. No. Že bych ty levely nabral jinde. Zkusím to. Já se nevím kudy, tudy.
kdy tudy do Baborova. Kurňa, se bojím. Bez meče to není dobrý, když tady slintá pavouk, co to zase je. Období cukání, no. Musím někde vykostkovat nahoru. Tak. Šutříky. Stihnu, já to vím. To říkám. Když to tam dávám blbě. O, pojď sem, ty. Enchantovaný luk. Až jediný štěstí, že nemám luk. Zomba. Ježíš, tady jich je. Jau. Au. To opravdu bolelo. Neseš. Jsi mrtvý. Mám je, že se machruje. Pak chcípne během chvíle, ani neví jak. Jen se tady zase koupe. No jasně, začni se mi cukat, ať mě zabije. To je něco s tím Strongholdem tady. Nikde jinde se to takhle necukalo. Co nevím proč by se to mělo cukat, ale... Proč tady mám furt zobrazený tyhle humusy? Tohle zazdím, protože tudy už chodit nebudu. Já mám to jasný. Teď budu chodit jinudy. A to znamená tudy. Muset to tady trošku odkrejt. Ne, tamhle na té straně. No každopádně tuhle louč musím zničit. Dám ji sem. Srovnám, ať mi to tady. Ale prase. By to bylo trošku viditelnější. Se to rozleje a do toho budu moct skočit. Snad. 28 levelů. Máme, co svítí. Taká láva asi. No každopádně já jedu dolů.
Jsem tady. Haha. Si tady naberu zbylý levely. Vesele vyjedu nahoru. Mohl bych si třeba tady ty schody dát sem. Ne, opravdu se mi necukej. Že já to vypnu. A to budu muset vypnout a zapnout, nebo mě to bude stát život. Nemám nějaký schody? Teďka hledám schody, tak dejte pokoj. Nemám. Ale mám tohle. To bude stačit. Zkušenosti navál, další zkušenosti a ty taky. No. Co když to dám i tady pod tu vodu? Ne! O, se mi to rozbilo. Ale vylejzalo by se z toho hezky. Prčic. A co když to dám ještě sem? No. To je skoro ono. No, nevím, no, jestli to je to, co jsem zrovna si představoval. Asi ne. No, nechám to takhle radši. Radši takhle, abych se nezabil, abych náhodou měl vystrčenou nohu dopředu. A tady bych ten stupínek mohl dát. Aby na něj nemohla vytýct voda. To asi nejde na ten půl blok jenom. Když ho dám sem, tak to jsem zase tam, kde jsem byl. Ještě se mi to začíná sekat. Nechám to takhle. Co jsem to udělal? Zahodil jsem meč jenom. Místo abych s ním bojoval, tak jsem ho zahodil. To je normální. Zde uhlí bych si mohl vzít. No a tak konec levelu. Tak se objevte, já vás sejmu a jdu enchantovat knížku. Jestli se mi to tady nesekne. Jakože jo. A to asi fakt vypnu, zapnu, protože tohle ještě, že mě zabíjí tak málo. A nebo já to naschvál nevypnu. Bych zjistil, jestli se to bude sekat i někde jinde. Aha, to jsem nevymyslel moc dobře. Tak aspoň jako i nález tam bude. Nález jako k nalezení. Nalezení na něco. Na schod. Teď jim to opravím, aby neřekl, že to mají ošklivý. To cukání mě znervózňuje. Abych toho nelitoval. 29, no tak dělejte. Ještě půl levelu. Už dáte, ne? Ryby. Nebo myši, nebo co to je. Cukání se mi ale fakt nelíbí. Ale musím to přežít, musím to vyzkoušet, jestli to bude dělat jinde, nebo ne. Proč se schovává tamhle ten? No ještě se vrátil. Má jediný štěstí. Myšák. A, už to mám? Mám, dobře. Ještě si to tady povyžeru a jdu rychle pryč tady od té cukatury.
ještě musím vjet, vycukat nahoru a odjet kousek. Je, to je pomalý. Rychle jeď. Já, už se to trošku rozjelo. Cuking. Kamenej půlblok, ten musím někam zahodit. A nabrat vodu si musím hlavně. Sakra, to je pomalost, pomalost, pomalá. Bych mohl nějak pomoct s máchnutím. Radši to vemu tudy. A mě to spláchne. Tak. No, mohl bych to trošku nějak víc osvítit. Či už jdu, nebo se tady úsekám k smrti. Na tu loďku. Nebo byla tamhle, ta byla tamhle vlastně. Ježišmarja, to je strašný. Honem pryč. A říkám, že to přestane, až budu pryč. Jsem hlavně zvědavej. Tím to moc nevypadá. Uvidím u baráku. Nějaký bojky by se mohly vyrábět. Abych se mohl navigovat i po vodě. To asi moc šikmo. Uvidíme. Blok zahodím. Aha, takhle vidím, že tamhle já jsem vpravo kousek. Vidím, odkud se to zahazuje. Ahle, vodu si vemu. Jsem tam udělal díru. Díru do vody. Tak, a teď mi ukáž, jestli se ještě sekáš. Brzdy. Tentokrát to, no jasně. Brzdilo to hezky, ale na prd. To je ještě nějakou loď. Protože ne. Tak jdu si enchantovat knížku. A chci něco pořádného. Dej sem knihu. Enchant. Moment. Seklo se to. No. Tak. Obrana proti střelám, fuj. No, nechci, já navíc už to mám. Třicet levelů úplně na prd. Co já s tím budu dělat? Se něco vypálilo. Tak, přidáme. Tak, co tady mám? Mříže, že ty hodím tady do bordelu. Hele, už to nějak povyrostlo. To je úplně vyrostlý, nebo jenom na půl? Kdo ví. Tak, co tam hodím? Proč mám tyčky zvlášť? Sem hodím šípy, kosti a prach. A ještě tohle. Jeden štěrk.
Tak jeden štěrk sem dám. Valouny. A tady ty bloky, 25 jich mám. Popraskaný. Hlíny mám dost, tak to si schovám. Písek přidám. Tak tady ty bych mohl možná začít tady nahrazovat někde. Pomalu. Po částech. Jo, já bych tady taky si mohl udělat okna. Ale kde? Maximálně tady a tady. Takový atypický. Dej to sem. Dej sem nějaký písek. A nemám nějaký okna náhodou. Asi ne. Jsem asi ještě nedělal. Kolik to vyrobí. Tohle to jdu z toho udělat nějak placky, ale asi budu potřebovat tři. Jsem tam samozřejmě dal dvě. No jistě. Nebo možná ještě víc. Tak já to vypálím víc. Ono to mi pak zase zbyde a budu to mít na prd. Zkusím jedno, jestli jsou takhle tři v řadě, nebo jestli to mohly být všechny, devět. Uvidím. Takže ještě šest určitě. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Tak, to už musí stačit, tohle schovám. No. Co pak tady máme? Jinak nic. Nic zvláštního, až na tyhle šutry. Když tady vykopu tohle, rozbiju se dveře? Ne, teď ne. Teď když to takhle dám. No, to je lepší. Ale že bych na to plejtval uhlí, abych tohle vypaloval. Jsou to ty vypálený normální cobblestone, nemám dojem. Vypadá to líp. To jo, zase. No a co teď? Tak jenom takhle ty dva. Jo. Tak mám nějaký skla. Zkusím je sem šoupnout. Neměl by být větší. Třeba takhle. Zajímavý. To asi moc velký, teď je to jak dvojitý dveře. Nebo je to dobrý? Můžu se podívat z dálky. Teď toho moc neuvidím. No, nevypadá to zase úplně špatně. Akorát, že tady mi to zase nevíde, ne? Raz, dva. No. Tady mi to nevíde. No nic. Ještě mám 11 šutrů, takže někam můžu šoupnout. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct. Akorát mi vybouch krumpáč.
stavba začala. Krumpík novej. Co tady ty divný šutry? Chci je, nebo je nechci? Dám si je sem a uvidím. No tak. Takže s tím levelem jsem nic neto. Zabít draka, sakra, to je věc. A to se vyspím. A to budu potřeba hodně melounů, hodně flašek, enchantovaný luk a možná, že bych to třeba i zvlád tady s tím brněním, který už je skoro rozsekaný, když jsem si ho před chvíli vyrobil. Myši teda koušou pěkně. No, takže první věc. Dát pozor na hořící zombíky. Ocem. Zkušenosti, ježiši, zase tenhle pablb. Já musím najít kočku, ale jak? To v životě sem nedotáhnu žádnou kočku. Jsem tady na ostrově. Jo, ty si myslíš, že do mě kousneš a pak budeš dělat jakože nic? Jsou dneska drzí pavouci, to je hrozný. Jo, já jsem to tady neosvětlil zpátky. No to asi jo. O, osvětlení budu předělávat někdy jindy. Skla šoupnu přesně vím kam, do týhle bedny, jsem se hoděj, tak. Kostlivec, ty se tam klidně utop. No. Potřebuji udělat melounovou farmu. Hlína. Ty. To zpřehnal. Jou. Au. Dobře. Nech mě. Ty parchante. Tak to teda ne. To teda ne. Kde mám ten luk? Tady není. Mám ho tady vůbec. A nemám luk. Ještě mi tady někdo chrochtá pod nohama. Dobře, já si ho vyrobím, já si ho vyrobím. Jak se to dělalo? Takhle ne, tak tohle je přesně tvar luku. No, tak to si to asi můžu vzít a jít. Raz, dva, tři. Tak ty parchante, teď pojď. Já si uklidím. Mám šípy? Nemám. Když já mám málo šípů. 9. Tak si to dám to se mnou. No tak dobře, tak jsem si vyrobil luk. A tohle už bude zralý. A ještě to nechám, třeba to ještě vyroste. Parchan to jeden. Takže potřebuji nějakou melounou farmu. Jelikož se zdržuju hodně v baráku, tak by to chtělo někde poblíž. Aby to rostlo. Tohle to tady akorát na to, abych to tady rozsekal. Tak. Je tady taky zbytečný. Ne. Pískovej po břeh. Trochu obměním. Takže mi došla lopata. Tak. Co vy tady?
Řvete a nejdete. Pojďte. No, nic. By uměli řvát, ale my co udělali, to ne. Takže zjistil jsem, že voda do šahu dosahuje raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři. Čtyři. Raz, dva, tři, čtyři a tady v prostředku bude kulový. Ha? Zase nemám hlínu. Nedostatkový zboží. Musím něco, abych tady ten... Tak. Tak. Teďka potřebuji tohleto. Já bych to potřeboval nějak speciálně. Musím někam na hlínu. Nemám ji tady, určitě mám. Tady ne, tady. 64 hlíny, no. Vlastně já to... No maso tam nedám, musím tam na hlínu. To mi takhle stačilo. Pravím na vyhlínění. Tak. Teď musím pro tu, pro kterou si nedojdu, protože si ji vyrobím. A potom si ještě vyrobím bednu, na kterou mi samozřejmě nezbyde. Nezbyde mi na ní dřevo. To jsou asi dvě různý ty. Co to je? Chtěl jsem si jí dát někam sem. A do ní si potom dám motiku. Až to tady pořádně zvořu. Zjistím, nebo ani nemusím zjišťovat, co uschne. A melon se sází na jedno místo a na druhý místo on vyroste. Asi jsem to nepřehnal s tím pěstováním. Takže na jedno, na druhý vyroste, takže můžu dát řadu, nic, jo. Tohle to začíná schnout. Ještě si musím vyrobit krafťák. A v něm vyrobím, co jsem to chtěl. Co mu vyráběl. Tohle jsem přece mohl udělat i v ruce. No nic. Čtyři semínka ubohý. Sem něco dám, mrkev. A tohle. Tak. Takže co, tady to schne. Raz, dva, tři, čtyři. Takže tenhle jeden ještě uschne. Tam to už bude dobrý. Takže takhle, takhle, takhle. Takhle, no, to jsem se moc nepředvedl. Jenže já na to vyzraju. Vemu si tohle a jdu. Umělý hnojivo.
ještě toho melouna. Toho už to nedá, jo. A sakra, to mě převezli. Se ještě podívám na druhou stranu, jak to tam vypadá. A já budu muset jít někam na zlato. Zlato mi asi bude stačit, bych řekl. Co mám? Skla, ty si nechám tady. Nejsou ty stavební věci. Písek si můžu uklidit. Dřeva si nechám, tohle bych mohl vypálit, to je fakt. A vyspím se. Jde tohle stakovat? Nejde, no, to je pěkně blbý. Zase abych vyrobil novou bednu jenom na lektvary. Tak co se tady děje? Já toho zombíka sejmu. Já tady nemám udělaný výlez. Kde je? Pojď sem, pojď sem. Jřvoune. On je někde jinde. Někde v tom, co jsem zasypal, jenom tak. No, já se vypustím vodu, to nechci. Ne. Kde ten loupák je? Barák. Podkopávám si základy. Někde může být sakra. Tady ne. Co tady dělá úterý? Ty jsi Jouda. Ježíš, to je vůl. Nějaký takovýhle vchod jako do sklepa. A nejdřív musím najít toho zombu. Úterý. Úterý pojď sem. Tam nechoď, Ježíši Maria. Au. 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 Ne, ne, ne. Víš, co děláš? Ježíš, může mít někdo tak blbýho koně. Může, a zrovna já. Kam jdeš? Ty zvířata tady jsou úplně divný. Jedni plavou pryč, druhý chodí zase tady do podzemí. Málem jsem se umlátil o hlavu. Jdu najít toho zombu. Nebo se z něj zblázním. Cípni. Chroch to jeden. No hele, co pak to tu máme? Nic. Místo pro chrochtající zombíky. Jeden písek mi chybí, abych to tady měl. Asi bude chybět někde tamhle nahoře, že jo? Tak. Zbylý písky zahážu.
zadělám to tady. Tady dám ještě světlo. Musím dát normální schody, abych tady nemusel skákat jak Jouda. Co ty melouny? Než se rozrostou, to je hrozný. Dobře, tak já si ještě vyrobím schody teda. Nemám tady náhodou nějaký, myslím, že ne, ale mám tam ty prkna. Schody tady nemám, ale mám tady tohle. To ale nepůjde použít. No, půjde. Když takhle zkusím. No, tak to nepůjde, no. To je právě na prd. Vytvořím schody, no. Budu mít další bordel v bedně. Kolik potřebuji? 8. Nebudu jich dělat zbytečně moc. Teď se zase budu mlátit do hlavy. Jasně, dva mi nevídou. A sem bych půjdal prkna. No, aby to bylo hezčí. Tak tady dám hlínu. Tak. Akorát nevím, jestli ji mám. Jestli mi vyjde. Vyjde. No. No. Tady bych taky mohl dát hlínu. A tady taky. A tady taky. Akorát, že já už ji nemám. Tak tohle zase sundám, když se mi to tady nelíbí. Bude hlíněnej vchod. Tohle tady můžu nechat, tohle ne. Tohle jo, tohle... Tohle ne, tak. Teďka musím asi někde nabrat hlínu. Kdybych to mohl takhle obět. Něco tady vyrostlo. To rovnou sejmu. Mňami. Jsem to udupal. Tráva, fuj. Hlína, 14 hlíny. Tři hlíny a je to. Raz, dva, tři. Tak. Akorát tenhle ten dřevěný schod se mi moc nelíbí. To by mohly být rovnou všechny dřevěný. Zatím to nechám. Kdybych to mohl oplotit, pak bych se tady vůbec už nevešel nic. Ha. Tak. Jo, já musím z toho vydloubat.
semínka. Zasadím. Potom to zasadím sem. Ještě jo. Ještě jedno, tak. To trochu popoženu. A co ještě bude jenom takhle držet? No. Se blbě trefuje. No, se do toho blbě trefuje i normálně. No, to bude Melouno Farma. Co je tady ten mrzák takový? No. A tady ještě jsem zapomněl jednu. Už bude se tma. Asi fakt už je na sklizení. Dvě, jo. Jedno zasadím a mám z toho dvě. No, to je teda vejvar. A co tohle? Z toho mám jednu. No nic. Tak si ten úlovek sem hodím. Světský lektvar. Piju. Bude ze mě světec. Vyrobím bednu. Tady si žrádílko. Sem hodím hlavy. Vyrobím bednu. Ještě zahodím písek, ještě tady ty pískové, co, co s tím, že dám maximálně tady k těm dalším šutrům. Druhá bedna, dám asi vedle, no. Všichni tady mám tolik rozházených, že se v tom moc nebudu orientovat za chvíli. Prázdný flašky tam šoupnu. Což bych mohl ještě vyrobit nějaký, kdybych si k tomu vzal sklo, který je tamhle. A se dělají z tohohle určitě. Z tabulek asi těžko. Jo. Tak, já jsem vlastně minule nedělal, protože jsem to měl nazbíraný. Vodu bych si sem taky mohl někam šoupnout. Tak, kam to dávám? Sem jsem to chtěl dát. Tak. A musím do toho šoupnout. Bradavičník. Jdu spát. Bych si enchantoval knížku jedním levelem. Aspoň bude sranda. Bude nějaká volovina. Aha, to bych musel ale nějak ty knížky vypnout. Ještě je to moc. Jedna. Obrana jedna. To snad ani nemá smysl. Kdybych to chtěl na něco dát. Třeba na helmu, kterou mám rozsekanou. Dva levely. Brana jedna. A brat. Asi tam asi ani dávat nebudu. To byla jen taková zkouška. Co je tohleto tady? Protože nehoří.
Nějaký melouny už se tady tvořej. Jedenáct semínek. Aha. Tak se mi to líbí. To došlo. Ha. Pro další. Sedm semínek. Pokračuju v sázení. Očkat, teď mi to zase nevíde. Sem, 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 sem. A tyhle nemají kam, se musím dát ještě řadu. Já už asi nebudu mít hlínu. Jdu na hlínu. Obvyklá poušť. Poušť. Pouť. Tady tu uličku zvětším o jedna. To jsem zrovna nechtěl. Tak. Když si půjčím motiku. Takhle ne. Tím. Ještě otázka, když jsou takhle vedle sebe, když tyhle dva byly spojený, jestli to vůbec, jestli tady nemá být ještě jedna mezera prázdná. No, kdo ví. 14 melounů, to už skoro jako zbytečně velký to dělám. Asi by to nemělo být spíš takhle. To se mi jako zničej. Ježíš, to jsou moresy. No a teď budou moc být tyhle. Na tuhle stranu a tyhle na tuhle. A nebudou se ovlivňovat, akorát, že tady to je. Tady to je na prd. Uvidíme, co se s tím stane. Teď mi zbyly dvě semínka, nevím, co s nima. Tak aspoň vyzkouším, když tohle to rozbiju. Aha, tak z toho nic nezbyde. Tak, takže tohle teda vyrostu. Budu mít melounů, že nebudu vědět, co s nima. Tak. Teďka už si je můžu skladovat vesele. No a to jsem přesně si myslel, že se stane.
že rozkopnu sazenici, když to kopu takhle. Sakra, ty rostou. Tak ještě jeden teda předělám. Abych ho tady opravil. Maria, počkám, až vyrostou, nebo se teď zblázním. Kolik jich mám? 53. No, tak to už mám všechno, tak jsem ani nemusel. Takže teďka potřebuju zlato. Takových 10. Zlato vrátím. Si vemu. Tak a tak. Tak jsem řekl. 3, jo. To jsem to teda moc nevyrobil. Vyrábím armádu melounů a nakonec jsem potřeboval 3. No nic, no. Že já potřebuji pískovec, ne. Potřebuji skla. Ještě bych mohl trochu přitlačit. Tak, jak to tady dopadlo? Dopadlo to dobře, ale ještě do toho musím dát glowstone. To dopadlo ještě líp. Jo. Tak, tady je jídlo, takže sem šoupnu tohle. Zlato je tady taky. Lektva 2, ten si vemu, naházím ho sem. Co nám tady vyrostlo? Z jednoho jsou dva. To není jako meloun, no. No. Už se to tady množí, už bude se tma. Tak. No, já bych se mohl podívat, když jsem si vyrobil ten luk. Kolik by stálo bezedný toulec? Takhle, bezedný toulec, 6 levelů. Tak to bych nemusel jít spát a mohl bych si tady trošku zabojovat. To nechám u toho. Sklo. Z toho vyrobím flaštičky další. To by mohlo stačit, ne? 12 flašek. Kdo to má? Tak. Nabagrovaná voda. Tak, 3 flašky. Do toho šoupnu bradavici. Do toho šoupnu bradavici, říkám.
poslední se peče, takže to si vemu. Dej to sem, tak. Šoupnu to sem. Pár glowstone, jak se to jmenuje? Světlitový prášek. Ne. Musím dát přece tohle. Až potom. Tak, co se tady děje? A to teď... Zase dva endermeni, jasně. Jsem musel na druhý konec světa. Abych je našel. Teď najednou tady budou všude. Cípni. Tebe sejmu. Kde se koupeš, když se bojíš vody? Jsme nedal nic. Ne, kostlivec. Jsi se na pomoc pavouka, jo? Dalšího. Zoba. Někde se pod zemí tady. Čtyři levely, ještě dva. Tam je creeper. Au. Radši půjdu tam na tu druhou smečku. Začnu s tebou. Černý. Vlastně, dělejte si ze mě živej terč. O, creeper ještě. Pomoc! Jdu na pavouka. Zase ten creeper. Železo z něj vypadlo. Aspoň to vypadá jako železo, kdo ví, co to je. Nechte mě. Ježíš, zase dva. Dva endermeni. Necháte mě bejt. Creeper. Já si chci v klidu zabít endermeny, nechte mě. Jsi byl nějaký načatej. Tak pojď. Já jsem tušil, že to tak dopadne. Ne, ne, to prostě ne. Že to ani nejde popsat. Si sem doklepe kostrou. Nějak se jim líbí na té střeše těm endermenům. Pouštíte perly. Ani záchody na vás nemusím dělat. Co to tady je? Nějaký divný zvuky. Nezabíjí náhodou endermena. Kostlivci. Tohle radši vypiju. Málo života. Co s tím endermenem udělali? Neříkej, že jste ho zabili. Ne, nezabili ho. Ne,
Tak tam byl stích a parchant. Mám doufám zavřený dveře všude. 9. level, dobrý. 3 ender pearly. To jde. Tak co se děje tady? Léčivý lektvar. Vylepšíme. Co moje brnění? Boukla mi hlava. Tak, nová hlava. Abych si... Au! To bolí. Abych si ji mohl enchantnout tímhle, ale nejdřív ten luk, který tady nemám. A potřebuju do něj dát bezednej toulec. Bezednej toulec, 6. Ho, ho, ho. Jídlo. Co tady máme? Obrana, to je na brnění, ostrost, štěstí moře. Ostrost, to je na meč, štěstí moře na ten. Prut, síla, na meč. Něco ještě na ten. Obrana proti střelám, síla, nerozbitnost, účinnost. Ta síla, to je na meč. Nebo na co to je? Ne, to je na tohle. A hele, tak to chci taky. Ale nejdřív, abych se toho zbavil, si očaruju helmu. Já nemám místo. Brana. Teda, jestli mi to vůbec nějak pomohlo. Ale mám aspoň svítící hlavu. Takže síla a tohle, jo. Takže to na to potom prdnu. Takže si to nechám stranou. Už to už vychází slunce, tak musím rychle ještě někoho pozabíjet. Co to je tohleto? Jsi přišel z Ruska, ne? Byl dřív, než budeš hořet, to budeš mít lepší, tak. No a tím jsem asi skončil dneska, tam ještě kostlivec. Tady ještě ne, to je ta ovce. Tady budu muset zase... Ty jsi taky nezjistil, že už svítí slunce, co? Nikdo mu to neřekl, tak to neví. Tady někde bouchnul ten creeper, ale tamhle bouchne další. Malý zomba. Jo, takže nemusím to hledat, bouchnul tady. O, ta ovce se z toho zraduje. To je opravdu k smíchu tohle. Sakra. Jsi to zbláznila. Já vím, co udělám. Ne, neudělám to. Jdu, tady si peču svoje. Tohle si můžu vzít, když už to mám. Co na prto. Aha, musím do kořenů. 15, jo, to jsem si vzal všechny vlastně, tak. Takže. Malej zomba bude někde dole zase. Lektvary si vemu. Samozřejmě na ně nemá místo. Že jsou tam nějaký blbý prkna. A
tohle. Kosti. Proč mám kosti tady a lana nebo vlákna mám tady? To je přece blbost, když oni pouštějí spolu. Dám hezky takhle pod sebe. Ne to. Jo. Dej mi to, dám tam nový vody, do toho šoupnu bradavici. Tohle šoupnu sem, jedno si vemu. Jak dlouho to trvá? Už to skoro je, pak do toho šoupnu blízkavý meloun. Mám tady 4 šípy, tak podívám se na moji zahrádku. Tak tady zničím aspoň tu lopatu. Sakra, se to nějak rozrůstá. No, tady ty se asi... Nevím, jestli tady vyroste taky. Správně by měl, ale asi ne. Ale tady vyrostly. Počkat, a tyhle dva koukají do jednoho. Tenhle sem a tenhle by měl koukat sem. Podle mě to nějak nebude fungovat úplně. Takže, tohle už se dovařilo, léčivej, trošku vylepším. No a ještě bych potřeboval sněhuláky, jenže nemám sníh, teď musím někam nahoru, nahoru. Mám 64, ten musím ještě nějaký vyplejtvat. Jeden meloun mi dejte. Z něj udělám blejskavej. Tak, teď se mi tohle vejde do jedného místa. Do jednoho místa. Do jednoho místa. Nepříjemný lektvar. Jak to vyleju? Já to radši zahodím. Jedna flaška, co to je? Žádná škoda. Uzdravení 2. Mňam, mňam, mňam. Mňam, mňam, mňam. Bradavice. Tak. Mňam, mňam, mňam. A pak ještě jednu, takže ještě jeden meloun. Ještě jednou ho obtočím. Tak to uklidím. Tohle to použiju dvakrát. Vymalováno. Tohle už nepoužiju. Tak sněhuláky chci na to, aby mě tam chránili před... Čekat. Aha, já si to udělám nepříjemně, a stejně mi nevycházel. Abych tam udělal sněhuláky, které mě budou chránit před endermenama. Já jsem zvědavý teda, jestli to tam přežiju s takovýmhle trapným brněním. Uvidíme. Tak, ještě to vylepšit a já jsem... No, ono se to pauzne. Podívám, no tohle mě ale štve, obě všechny biomy, jo, to je dobrý teda. Kdyby mi to aspoň řeklo, kolik jsem jich objevil a jakých, a kolik ještě zbývá. Takhle to v životě neudělám, takže to už nemusím se snažit ani o tohle. Chtěl jsem splnit všechny achievementy, jo. Prd. Hm.
Musím zabít draka teďka. Že to nebude tak jednoduchý. No, jde spíš. Boty mi bouchnou, to mi všechno vybouchne. No, uvidíme. Takže, počkat, co to je? Hotovo. Hotovo a poslední. Ještě jednu bradavici potřebuju. Tak. Teď tam šoupnu melon, pak tam šoupnu světlitový prášek. Ale já tam ještě nechci jít. Nebo chci. Jo, a musím pro ten sníh. Ne, to ještě nebylo. Ještě tohle. Musím pro sníh. To musím najít někde nějakou horu. To jich mohl jet. A tam sníh nebyl. Sakra. To je blbý. No, pojedu se podívat vozejkem, třeba něco objevím. Uzdravení 2, to je hotovo. Tady mám ještě 3 zbylý flašky zbytečně, no tak ty si nechám jen tak. No, takže teď bych se mohl podívat teda. Jestli najdu někde nějaký sníh.